Dobrý dresek, MMK mobil pro vás pozice A. Pouze pantoflík nastoupil Tomáš Jahoda. Takže dneska budou bojovat František Lapka, Antonín Mrňa, Matyáš Tor. A v klubu koučuje Petr Jahoda. Finálový zápas budou řídit zkušení sudí Jiří Sokor a Alexander Hrubka. Poprosím je, aby zahájili boj o zlato. Thank you.
Frankfurt. Thank you.
Thank you.
Bronzovou medaili získává domácí tým ve složení Antonín Blažek, Jirka Blažková, Jirka Červenka a Honzi Pálek. Trenéři týmu Dolní Počernice byl pan Jan Lejnek a domácí Tomáš Cibulka a Lukáš Červenka. Tak a dostáváme se k dvou nejlepším týmům a po včerejším vítězství dneska získává stříbrnou medaili tým Modřice A ve složení Tomáša Hoda, který mu přeju prostý uzdravení a doufám, že se brzy vrátí na kurty. A výborný hráč František Lapka, dále Antonín Hrdňa a Matyáš Štor. A který to poučoval Petr Hoda a Roman Lapka. Tak a mistrem České republiky se stává tým z Karlových Varů. Vysvěřený Tobias Gribor, Jan Weissmutter, Richard Daněk a Marek Demira. Trenérem celého týmu byl pan Jiří Dubka. Ale stojí dnes do týmky.
Děkujeme celému týmu na jednu Český Brod, že to tady zvládli tak, jak to zvládli, že to tady vždycky výborný, doufám, že se vám tady líbilo, celý tým se o vás staral a zároveň jsme si dovolili vyhlásit nejlepšího hráče celého mistrovství České republiky za oba dva dny a jednoznačně jsme se shodli, že nejlepším hráčem to vyhlášil náš po fotografování. A nejlepším hráčem mistrovství České republiky starší žáků v Českém Brodě byl Tomáš Gregor.